Dobrý den, vážní diváci. Dovolte mi, abych vás přivítala u 13. vydání Vimperského zpravodajství. Také dnes jsme pro vás připravili souhrn nejnovějších událostí z našeho města. Přejeme vám klidné shlédnutí následujících minut. 28. března si dnem učitelů připomínáme narození Jana Amose Komenského. Při této příležitosti připravilo město Vimperk na pondělí 25. března pro učitele z Vimperska kulturní program, v rámci kterého vystoupili děti z mateřské školy 1. máje, pěvecký kroužek základní školy Tomáše Garrigua Masaryka, pěvecký sbor základní školy Smetanova a studentky Akademie umění a kultury vzdělávání 3. věku Vimperk. Já vás vítám při příležitosti oslavy Dne učitelů tady v Městském kulturním středisku. Je to vlastně připomenutí si výročí narození Jana Amose Komenského 28. března. Mnohá povolání, které člověk má, učí se je, zdokonaluje se a potom jsou povolání, které jsou posláním. A to tímto povoláním a posláním je být učitelem. Být učitelem není tak jednoduché, jak by se mohlo zdát, ale je to určitý talent, který jste si přinesli na svět svým narozením, tím, že máte schopnost s dětmi pobývat, máte schopnost je učit, a máte schopnost jim vysvětlovat to, co je pro ně důležité a to, co se mají naučit. V žebříčku veřejného mínění je povolání učitele hodnoceno velmi vysoko, jak jsem si dneska ještě přečetla, ale bohužel mně připadá, že ta praxe je trošku jiná, odlišuje se od toho, jak je to hodnoceno. Dnes je učitel vnímán tak, že má se o to jejich dítě starat, o to rodičů, má ho vychovávat, ale také má být hodně tolerantní. Nevím, jestli je to ta správná cesta. Není to práce jednoduchá i v tom, jak se děti mění a co jsme si prošli v době minulosti, dobou covidu, kdy se potýkáte s různými věcmi, co se týče duševního zdraví, ale i duševních nálad dětí. To, co slýcháme, není vůbec jednoduché a kdykoliv jdeme na zahájení školního roku, nebo na nějakou jinou příležitost, kde ty děti jsou, tak obdivuju vaše povolání a vaše poslání a obdivuju to, co děti dokážete naučit. Přeju vám, abyste měli hodně trpělivosti, aby všichni rodiče a ti, kteří k vám chodí do školy pro své ratolesti, byli tolerantní a byli také zvyklí naslouchat vám, co jim říkáte. Protože to s dětmi myslíte to nejlíp, jak to může být. A ono není to dát dětem úplně všechno. Ono je děti naučit disciplíně řádu, tak, aby byli připraveni do života, protože život potom je bude učit. A pokud se naučí pravidlům a zvládat malé překážky, o to s nás se jim budou zvládat ty velké překážky. A my budeme tancovat. Během programu došlo také na poděkování ředitelům a ředitelkám, kteří se v letošním roce rozhodli skončit ve své funkci. Květiny a drobné dárky obdrželi Dagmar Rikrová, ředitelka základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Vimperk, Stanislav Mauric, ředitel základní školy a mateřské školy Čkyně a Renata Gaudníková, ředitelka základní školy a mateřské školy Svatá Maří. Květinu a dárek obdržela také Jitka Martanová, vedoucí Vimperského pracoviště Domu dětí a mládeže Prachatice. Thank you.
děkujeme vám za práci. My jako obce zřizovatelé či města si velmi vážíme vaší práce. U některých jsme zřizovatelé, někdy je zřizovatel Jihočeský kraj. Ale bez vás by ta práce nebyla vůbec možná, protože škola je základ výuky, schopnostech dětí něco naučit a děti jsou naší budoucnost. Takže jakou budoucnost vy nám vychováte, tak my se budeme mít a moc si vážíme vaší práce. Tíže z těch husličky čí je, kdo vás tu zanechá. Tíže z těch husličky čí je, kdo vás tu zanechá. Střediska environmentální výchovy správy Národního parku Šumava připravují na letošní rok několik seminářů pro pedagogy a další dobrovolníky pracující s mládeží. S programem jednotlivých seminářů vás v následující reportáži seznámí Jiří Machart. V letošním kalendářním roce připravila správa Národního parku pro pedagogické pracovníky a další dobrovolníky, kteří pracují s dětmi a mládeží v oblasti přírody, ochrany přírody, životního prostředí nebo ekologické výchovy 7 seminářů, z toho 5 je jednodenních a 2 jsou vícedenní. Dva semináře jsou tematicky přímo na šelmy Národního parku Šumava. Jeden bude 6. května, kde bude téma vlk, a druhý seminář bude 11. června na Mezinárodní den rysa, seminář o rysovi. Další semináře jsou potom o ochraně přírody a ekologické výchově nebo práci s dětmi v přírodě, které se jmenují Pojďme na to od lesa. To jsou dlouholeté semináře, které správa Národního parku nabízí. A potom máme dva semináře, které děláme ve spolupráci s kraji, na níž se nachází Národní park. A to je Jihočeský kraj a Plzeňský kraj. V Jihočeském kraji ta spolupráce probíhá s Jihočeským krajem, s odborem životního prostředí. Seminář bude na konci srpna a v Plzeňském kraji tu spolupráci zaštiťuje komunitní centrum pro spolupráci a ten seminář třídenní bude v druhé polovině července. Jednotlivé semináře budou vedeny jak odborníky z oblasti pedagogické, to znamená lektory ekologické výchovy správy Národního parku, tak to budou potom odborníci biologové, také jsou to odborníci Národního parku Šumava. Podrobné informace k seminářům lze nalézt na webových stránkách správy Národního parku Šumava, kde jsou popsané termíny, co bude součástí semináře a je tam možné také stáhnout přihlášku. V případě větších podrobností nebo hlubších podrobností více informací je možné se doptat na kterémkoliv informačním centru nebo středisko ekologické výchovy správy Národního parku Šumava. 5. a sobota 6. dubna budou patřit zápisům do prvních ročníků povinné školní docházky. Zápis, který proběhne na obou vimperských základních školách ve stejném termínu, je povinný pro všechny děti narozené od 1. září 2017 do 31. srpna 2018. Podrobnosti k zápisům nám prozradila Martina Křížová. Ve dnech 5. a 6. dubna se uskuteční zápisy do základních škol v našem městě. V pátek budou zápisy probíhat od 13 do 17 hodin a v sobotu potom od 9 do 11 hodin. K zápisu musí přijít dítě se zákonným zástupcem a přinést sebou žádost o přijetí, průkaz totožnosti a rodný list dítěte. V případě potřeby také žádost o odklad školní docházky. Zápis do základních škol je povinný pro děti, které se narodily od 1. září 2017 do 31. srpna 2018, nebo pro děti, které měly v loňském roce odklad a týká se také dětí cizinců. Zápis do základní školy Tomáše Garrigua Masaryka bude probíhat v budově v parku, čili na adrese Pražská 167. K zápisu do základní školy Smetanova si mohou děti přinést oblíbenou hračku nebo přijít v kostýmu a k zápisu do základní školy Tomáše Garrigua Masaryka si mají přinést oblíbenou knihu. Veškeré podrobnosti k zápisům najdete na webových stránkách škol zšvimperk.cz a zštgmvimperk.cz, kde budou také následně zveřejněny výsledky. Budoucím prvňáčkům přejeme při zápisu hodně štěstí.
Městské kulturní středisko Vimperk připravuje na měsíc duben bohatý kulturní program. Těšit se můžete na besed, divadla, koncert a filmové projekce. Chybět nebudou ani pořady pro malé diváky. S dubnovým programem vás seznámí Tomáš Jiříčka. Tak máme jednu velkou novinku. Vlastně díky tomu, že jsme v loňském roce nebo na přelomu roku jsme zdigitalizovali kino, tak díky tomu této technologii můžeme i jet živé přenosy a právě v dubnu budeme mít takovou premiéru, budeme mít první živý přenos a bude to hned Davidské divadlo, takže 7.4. v neděli od 19 hodin v sále Městského kulturního střediska bude živý přenos z Davidského divadla a budou hrát Eleganci molekuly. Takže kdo má rád Davidské divadlo, koukněte na naše stránky, už dnes si můžete koupit na toto představení vstupenku. Další divadelní představení bude klasické divadelní představení, že přijedou herci sem k nám. Bude to představení Sylvie. Sylvie bude 24.4. K tomuto představení zase bude taková zajímavost. Jedna z hereček je vimperská rodečka, je to Jaroslava Košková. Takže Sylvie 24.4. od 19 hodin v sále Městského kulturního střediska a samozřejmě stupenky už je možné zakoupit na našem webu. V měsíci dubnu k nám ještě přijede jedna vimperská rodečka, bude to Iveta Toušlová a přijede k nám do pořadu Šumavské byliné, které bude 22.4. je to pondělí od 19 hodin v našem sále. Bude talk show s Ivetou Toušlovou Šumavské byliné. V měsíci dubnu jsme nezapomněli ani na koncert, tentokrát to bude dvojkoncert Dukla a Barbora Čihák. Bude 20. dubna, je to sobota, od 20 hodin v našem sále. Dukla vydala nové album a v rámci toho alba dělá turné po České republice. A Barbora Čihák je mladá performanka, mladá zpěvačka a zároveň vlastně i skladatelka, takže to je její autorská tvorba. Takže 20. dubna v sále Městského kulturního střediska Dukla a Barbora Čihák. V měsíci dubnu už se dostáváme i na venkovní akce. Jedny z takových prvních budou právě 20. dubna jednak Vimperský trh, který bude na Vimperské náplavce u řeky Volinky od 8 do 11, kde se můžete těšit jak na regionální řemeslné výrobky, tak samozřejmě i nějaké farmářské. Také ten samý den 20. dubna připravujeme s Šumavou literou první jarní vycházku. Tentokrát to bude na nedaleký kopec Věnec u Čkyně. A bude to archeologická vycházka s Ondřejem Prochvojkou, který nás provede a řekne nám historii vlastně Věnce, který bylo keltské hradiště. Samozřejmě nezapomněli jsme ani na naše malé dětské diváky, takže máme pro vás připravené jednak divadlo. Na 28.4. je divadlo tady v sále Městského kulturního střediska od 15.30 Vojta a Strašidla. Je to v podání divadla Elf. A hned 30.4. samozřejmě jsou čarodějnice, takže je čarodějnický rej a ten bude na hoře na letní scéně. 30.4. od 18.30 na letní scéně v Vimperku čarodějnický rej. Na co se tam můžete těšit? Čarodějnické divadlo, alchymista, spousta hrátek, můžete si vyzkoušet létání na koštěti. A samozřejmě bude lampionový průvod a když se vrátíme z lampionového průvodu zpět na letní kino, tak bude i ohňová show v podání skupiny historického šermu Berit. Pro ty, co mají rádi kino, tak samozřejmě i pro malého filmového diváka máme připravený krásný film Chlapec a volavka. Bude v neděli 14.4. od 15.30 v sále Městského kulturního střediska Vimperku. Je to animovaný fantasy film od japonského tvůrce. A když už jsme u těch filmů, tak samozřejmě nezapomněli jsme ani na dospělého diváka. Promítací časy jsou úterý a potom soboty.
úterý od 8, sobota od 5 a od 8. Kompletní náš program naleznete na našich webových stránkách www.kulturavimper.cz, kde samozřejmě máme i programy ostatních subjektů, kteří v Imperku pořádají spoustu zajímavých akcí, takže neváhejte, koukněte na náš web. A mimo jiné tam bude například setkání s osobností, který připravuje firma Rode Schwarz, a bude to tentokrát s Tomášem Sedláčkem. Takže datum by měl být 12.4. a 13.4. Setkání s Tomášem Sedláčkem zde v Imperku. Následující reportáž je věnována lyžařům Fischersky klubu Šumava Vimperk. S trenérem dorostu a dospělých Zbyňkem Pavláskem jsme si povídali o závodní a pořadatelské sezóně 2023-2024. Tak asi nejpříhodnější slovo je náročná a komplikovaná. Úplně nám teda nepřálo počasí, ne tím, že by sníh úplně nebyl, ale byly tam extrémy, kdy ho bylo relativně dost a pak třeba nebyl žádný, přišly tam hodně teplé periody. Závody se přesouvaly, dokonce byl jeden závod českého poháru zrušen, takže to bylo takové jako náročné logisticky. Na druhou stranu, pokud bych měl hodnotit výsledky těch našich závodníků imperských, tak se nám poměrně ta sezona vydařila. Takže pocity prostě smíšené, nicméně radost z toho, že tady máme šikovné závodníky a že jsme odlyžovali pěknou sezonu. Já mám radost z toho, že tady na sportovním gymnáziu je opět jako silná tréninková skupina, která čítá přes 20 sportovců. Je to v tom věku mladšího a staršího dorostu. A tam teda letos, ještě to není teda odsouhlasené, ale je dozávoděno a podle nominačních kritérií bychom měli mít 3 závodníky tady naše v reprezentačních výběrech. Je vlastně 4, protože by tam měla zůstat Aneška Honcová, která teda by měla mít zařazení v B reprezentaci, ale v polovině sezóny se zranila a vlastně sezónu nedokončila, teď je po operaci křížového vazu a v té nejmladší kategorii nebo v tam nejmladším výběru, což jsou vlastně jako starší dorostenci, 18-letí závodníci, tak máme naději, že bychom tam měli zařazený hned 3 závodníky, což je velice pěkné. Tak nám sezóna skončila v neděli, my jsme se vrátili vlastně z vrcholu letošní domácí zimy a to bylo mistrovství republiky dorostu a dospělých na horních mísečkách, které teda bylo už v tomhletom jarním termínu z toho důvodu, aby se ho mohli zúčastnit i ty nejlepší reprezentanti, kteří přes zimu objíždí světový pohár a nemají vlastně šanci závodit na domácí půdě. A bohužel kvůli zimě byly zrušeny sprinty, kde bychom měli asi větší naděje. Máme tam sprinterské želízka v ohni, takže byly 2 distanční závody a 1 štafety. Tam se teda dařilo nejlépe v mladších dorostenkách Emě Mánkové, ta byla 2. a celkově teda vyhrála žebříček i český pohár. A je to jedna z těch zařazených závodnic v tom týmu olympijských nadějí do 18 let a pak velice dobré výkony podával Hinek Steinbach individuální, který byl 2x pátý jakožto mladší v té své kategorii jako prvoročák a také vlastně si za celou sezónu vyjel zařazení do týmu olympijských nadějí, byl 2. v českém poháru a myslím, že 3. v žebříčku v kategorii starších dorostenců. A ještě ta třetí závodnice, která by měla být v tomto týmu zařazená, tak je Marie Machová, také v kategorii staršího dorostu. A pak vlastně v neděli na závěr se jeli štafety, kde jsme paradoxně asi největší naděje vkládali do mladších dorostenek a ten se závod nepovedl, ale a skončili asi 5. nebo 6., ale zastoupili ty starší, a to jak děvčata, tak chlapci. A obě dvě tyto štafety tříčlené skončily na 3. místě a převáží teda bronzovou medaili z mistrovství republiky štafet v této vlastně ceněné kategorii staršího dorostu, která je vlastně stěžení pro vlastně tu talentovanou mládež, která je podporovaná svazem. A celkově v soutěži družstev jsme teda skončili těsně na 4. místě, tam nám ta bronzová medaile trošičku utekla,
ale ne o moc. A byli jsme teda za Jabloncem, Duklou, Liberec a Jilemnicí na čtvrtém místě, což je pro nás jako tady vypadáky velice dobré umístění a příští rok určitě zabojujeme o jednu z těch medailí. Opět rozpačitá, náročná, bohužel jsme po letech museli zrušit šumavský ski maraton, kde vlastně i roky zpátky jsme bojovali s nedostatkem sněhu, ale vždycky jsme to nějak vybojovali. Díky pomocníkům, pořadatelům a zázemí v klubu se nám povedlo vždycky udělat nějakou zkrácenou trať a naházet ty místa, kde sníh nebyl, ale to z toho opravdu nešlo. Takže po dlouhé době jsme museli ten závod zrušit bez náhrady. Na druhou stranu, díky teda tady zázemí v areálu Vodník, se nám podařilo uspořádat dva závody českého poháru, což je vlastně téměř zázrak, že jsme to tady udělali, protože když si vezmeme ty destinace, kde se leto závodilo, tak to byly pouze Horní Mísečky v Krkonoších, který vlastně jakoby mají dostatečně výhodnou polohu a zásobu přírodního sněhu. A pak vlastně byl jeden závod v Bedřichově, jeden závod v Jablonci a my jsme tady dokázali udělat teda dva závody, takže to jsme velice rádi a prostě musíme si ten vodníček opečovávat tak, aby jsme to zázemí tady měli a do dalších let případně rozšířili nebo znásobili kapacitu výroby toho technického sněhu, protože ty zimy zřejmě budou takové, jaké teplejší, doufejme, že ne tak moc teplé jako ta letošní a je potřeba teda to zázemí na tom technickém sněhu mít. Tak teď si hlavně potřebujeme odpočinout. Už na ty poslední závody, přestože to byl vrchol sezóny, jsme neodjeli v plné síle. Už někteří závodníci se potýkali s nějakým nachlazením, s nemocemi a ta únava během té sezóny se kumuluje. O to víc, že když je takhle nedostatek sněhu, tak se víc cestuje a je to prostě náročnější. Takže teď budeme tak 14 dní mít volno, děti musí dohnat to, co zameškali ve škole, případně doléčili nějaké zdravotní neduhy a začneme postupně s nějakou společnou přípravou asi od poloviny dubna. Tradičně tam zařazujeme plavání, tak aby jsme měli aspoň 8-10 lekcí v bazénu, jezdíme teď do Volár a postupně začneme s cyklistikou, s kolem, s během atletickým, případně orientační běh, tak aby jsme tu přípravu měli pestrou a postupně se zase dostali do formy na další sezónu. Petra Bernerová trio se představí v sobotu 30. března v kavárně ve Skále. Koncert plný folku a blues bude zahájen v 19 hodin. Pohádky s Krosny můžete vidět v podání studia Damůza v neděli 31. března od 15.30 v sále Městského kulturního střediska Vimperk. Komediální drama Dokonalé dny bude promítáno v úterý 2. dubna od 20 hodin. Hirayama pracuje jako uklízeč toalet v Tokiu, žije spokojeně ve své pečlivě sestavené rutině a volný čas tráví čtením knih, poslechem starých rockových kazet nebo focením na svůj analogový fotoaparát. Za životní harmonie ho vyruší série nečekaných setkání, která postupně odhaluje střípky z jeho minulosti. Proslulý režisér Wim Wenders se vrací na scénu s poetickým filmem o hledání krásy ve zdánlivých maličkostech. Přednáška Stanislava Schnedorfa o obnově šumavských křížků je připravena na středu 3. dubna od 18 hodin v hotelu Zlatá hvězda. Další povídání o historii Vimperka, tentokrát na téma kaplířové ze Sulevic ve Vimperku a ikonografie výzdoby kostela svatého Bartoloměje, proběhne ve čtvrtek 4. dubna od 18 hodin v baru The Door. Koncert zpěvačky Emaya s doprovodnou kapelou Michalem Kovářem a Davidem Holcem je připraven v baru The Door na pátek 5. dubna od 19 hodin. V pátek 5. dubna se uskuteční v kavárně ve Skále přednáška Petry Vonáškové. Na cestu do Santiago de Compostela se můžete vydat od 19 hodin. 13. vydání Vimperského zpravodajství je u konce. Vše, co jsme měli připraveno, jste již viděli. Děkujeme vám za vaši přízeň a budeme se na vás těšit u příštího vysílání.